Skupina ostrovů nedaleko Francie, i názvy ulic a místní francouzské terasy, to všechno vypadá jako z jiné země, byla jediným britským územím. No, hrůza a nejistota byla všude, které za války okupovalo nacistické Německo. Německá letadla schazovala letáky, ve kterých volala po kapitulaci ostrova. Nacistické složky vypadaly neporazitelně. Normandské ostrovy ve válce. V pondělí ve 20 hodin na CS History.